Znovu přichází ten čas, kdy musí spartianští fotbalisté přepnout z evropského módu do toho domácího. Už v neděli, totiž v 7 hodin, přivítáme tým Teplic. Utkání bude speciální pro hlavního trenéra Sparty Zdeňka Šťastného, který se postaví týmu, který ještě v minulé sezóně trénoval. Tak samozřejmě těším, je to zvláštní zápas pro mě, protože jsem tam strávil 3 krásné roky. Ale pro nás je teď hlavně nepříjemný to, že máme už sérii několika zápasů po sobě a ten jejich způsob hry, který se tam výrazně změnil od té doby, co jsem tam byl já, protože my jsme se doma snažili hrát hlavně do plných. Kreativně oni to trošku otočili, jsou úspěšnější z mého pohledu, teď hlavně v poslední době venku. Nakopávají balony, bojují, hodně vysoko presují, takže se tam změnil ten způsob jejich hry. Tepličtí dokázali v uplynulém průběhu sezóny sebrat body Plzni, jenže zbytečné ztráty bodů je odsoudili až na 7. místo. A jsou hodně pracovitý, hodně pohybliví, hlavně vepředu, a to si myslím, že bude nepříjemný, protože když si vezmete jejich poslední zápasy venku, tak poměrně hodně branek stříleli, ať to bylo v Boleslavi, ať to bylo v Brně, ať to bylo ve Zlíně. Takže v tomhle na druhou stranu samozřejmě zase jsou poměrně dost otevření dozadu, protože hodně hráčů se zapojí do útočné fáze, takže na to si musíme dát pozor a využít. Tak myslím si, že to bude těžký utkání a jak jsi zmiňoval, ty poslední zápasy byly složitý, ale nám nezbývá nic jiného, než to utkání zvládnout. Prostě musíme se teď nachystat co nejlíp. Říkám, to utkání nás stálo hodně sil, ale prostě jestli chceme pomýšlet na ty nejvyšší příčky, tak to musíme zvládnout a poradit se s tím. Sparťané zvládli těžký duel se Schalke a shodují se, že je důležité, aby dokázali dobrý výkon přenést i do domácí nejvyšší soutěže. Tak trenér, samozřejmě trenéři jako takový jsou hrozně důležití v tom, aby to v těch hráčích podporovali, ale na druhou stranu ti hráči se musí umět v tomhle stavu, v takovémhle klubu se musí umět připravit na zápas sami a můžete hecovat, připravovat, můžete co chcete, oni musí to myšlení přehodit. Není to jednoduchý plný stadion, takovýhle soupeř, pak se vracíte do reality, ale musí. Nedělní utkání s Teplicemi začíná v 19 hodin. Vstupenky si můžete pořídit na Ticket portálu nebo už 3 hodiny před výkopem na pokladnách stadionu.